Jonášek Bokal. Vidíte, že mají zvláštní oblečení, mají dlouhé šaty, takhle to by na ples a budou tedy tančit standardní táze. Uvidíte v podání tři, se skupení tří tanců, bude tango, vals a vidíte v tuto chvíli. Takže prosím, hudba. I'm gonna go get some more.
Tuto chvíli si pro vás připravili poslední tanec, který je Jive.